Dnešním hostem u kulatého stolu je soukromý detektiv Jan Boček. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já když jsem koukal na vaše stránky a koukal jsem na ty služby, které nabízíte, tak jedna mě zaujala nejvíce a to je typologie osobnosti dle tváře. U toho máte napsáno, zajímá vás, jakého máte partnera, přijímáte nového zaměstnance na důležitý post, kříží vaši životní cestu osoba, o které by bylo dobré vědět, jaký je to člověk. Tak je, dle jakých výrazných rysů vy určujete tu osobnost člověka? Hmm, tak to jste se, trf, to jste se otázkou teda. Hele, to je tohle je něco, co já dneška nevím. Nevím. Já jsem to zkoušel, já jsem to zkoušel, samozřejmě v soukromém životě. Když jsem na to přišel, to jsou 90. léta, když jsem začal, tak jsem, tak jsem hodně jezdil s hromadnou dopravou. Metro. Ideální. Tam sedíte půl hodiny a sledujete lidi a dokážete, a mi to prostě přišlo, že, že na, ty, lidi prostě mám nějaký a začnu, začnu si je jakoby rozdělovat a začnu v nich vidět jednotlivý typy a růz, různý charaktery, někdy jsou výraznější, někdy méně. A také mi to trvalo dlouho, a dlouho a vůbec jsem tomu nerozuměl. Potom jsem po nějakých mnoha, mnoha letech jsem zkusil, je to zveřejním. Takže jsem přes kamarádku, která dělala šéf-redaktorku nějakého časopisu, který už dneska asi neexistuje, tak jsme udělali takovou, takovou, takovou možnost, že si lidi mohli napsat, poslat fotografii a mohli, mohli po, napsat jako, nebo, nebo takhle, většinou to byli, teda, dost často to byli seniori, to bylo asi takový, na, na ně to bylo zaměřené, to byla nějaká nedělní příloha. Hmm. A tak, tak hodně pošleli vnoučata, takže jsem zjistil, že to funguje u dětí. Neumím na to, nikdy jsem to nestudoval. A nikdy jsem to, vím, že existoval někde v Rusku, existovala nějaká KGB, to jsem si používala, nějaké si přímo, jako, že na to vyškolili lidi. Ani jsem se na to nechtěl někdy podívat, protože jsem se bál, že bych to nějak jako celý zkresloval potom. Protože existují rysy, má to prostě každý obličej, má jakou jasnou charakteristiku a, a, samozřejmě ten, kdo tomu asi se tím zabýval, jako někdo to, někdo to studoval kdysi, tak, tak to musel přesně typologie rozdělit, to znamená jako, já nevím, výška od, o, nos, nos, ústa, velikost úst, typ, oči od sebe, určitě vysoký čelo, to všechno má nějaký jasný, ale tohle já jsem jedy nepodstupoval, já nevím. Takže je to na, založený jenom na vašich zkušenostích? Taky ne, nevím. To je to nějaká intuice prostě vidíte něco, co ostatní nevidí. No a máte to ověřený, A to je to, co jsem právě teď, a promiňte, teď jsem se k tomu vrátil. No a tím jsem to, a tak jsem si to jako pro tu veřejnost, protože když máte svoje vlastní, víte, můžete v okolí, můžete někomu říct, když má s tím se do podnikání, nebo ježiš, tenhle ten člověk ti nemůže dělat účetního, je defraudant. A s tím se prostě narodil a s tím nic neuděláte. A tak dále, a tak dále. Takže to si se můžete, ale zpětná vazba. Zaprvé vám to jenom nevěří, protože prostě je to jako asi, kdybyste baba vanga vykládal nějaký, nějakou budoucnost. Tak, takže vám to jenom nevěří a, a vlastně, jako, když na to upozorňujete, tak ono se to k tomu ve finále časem dostalo, ale, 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 u, toho blízkého okolí to samozřejmě zjistíte, protože za rok, za dva přesně se začnou projevovat nějakým způsobem v to spojit s tím člověkem, takže, takže jestli někdo někde někoho okrad potom, tak, tak jsem se to dozvěděl. A u cizí lidí jsem to jinde nezjistil. Tak jsem to pustil do těch, do těch novin, a čekal jsem na nějakou zpětnou vazbu, tam jsem si to chtěl de facto ověřit, abych věděl, jestli to vůbec v tom množství, protože to vycházelo jednou týdně. Tak, takže tam jsem zjistil, že to opravdu funguje. A že jsem se jako nesek. Ale neumím vysvětlit, proč. A to jste zjistil tak, že vám to pak lidi jako psali. Jako, a ne, že, a já, že to přesně tak, já jim, napsal, já jim napsal, v podstatě to vyšlo jako článek, oni si dali souhlas, hmm. takže to vyšlo nějaký stránkový, dvoustránkový článek vždycky. A, a pak jsem do toho stává zpětnou vazbu. Takže lidi mi na to odpovídali, vlastně jestli jestli to souhlasí, jestli to prostě mm. také platí a, a, tak a tak dále. A v té práci soukromého detektiva využíváte to vlastně jenom sám pro sebe, že si ty lidi nějak jako zanalizujete, ale tomu klientovi to neříkáte, protože tomu musíte předat jenom důkazy, ať už se jedná o nějakou ne nevěru nebo. Nespojujte do to dohromady, to prostě nemá vůbec nic. Detektivní práce a tohle vůbec ne nefunguje společně. Takže to nevyužíváte? Ne. Ale ne. máte to na stránkách. Na tak jako to mám, detektiv. jasně, protože to je nějaká možnost, jako, nebo je to nějaká činnost, kterou jsem si myslel na začátku, tím, že jsem si to ověřil, že to může někomu pomoct. Ale ale vlastně do dneška si myslím, že... Mně to jsem... právě přišlo, taková jeden jako případ, věc mimo, proto jeden mě, to mě to jako je, zarazilo, to mimo. že to bylo je, jako je, na stránkách. Je, je, no. je, je, je. No. je. Využít by se to dalo, dalo. Já myslím, že jako, nevím, takový ty firmy, co nabírají zaměstnance na jaký specifický pozice a tak dále, jako na to by typologie asi byla suprová, ale, ale, jako vlastně já to prakticky hmm. nepoužil. Hmm. Ono to má, pro mě osobně to má takový jedno jako ono to stojí dost energie. Je to neuvěřitelné, ale když jako opravdu jako se mám, na někoho soustředit a zamyslet se nad tím, to znamená, a, a dokázat to nějakým způsobem přenést to, co vnímám, a někomu to vysvětlit, to znamená, dát mu nějaký jasný, aby měl představu o tom, Takho, tak se snažím použít nějakou paralelu s něčím, to znamená, používám zvířata, <laughs> používám. Něco, co vás. Ono vás to, no vás to jako napadne. Ono to prostě s něčím musíte asoci, soc, socializ, asociovat. Takže, takže já to s něčím mě prostě propojím a pak se to snažím tomu tomu člověku nějak popsat, aby, to, aby, mu to dávalo nějaký smysl. Takže je to takový dost jako náročný, takže jako se tomu, když jsem to přišel, tak samozřejmě jsem to byl plný, jak jsem to chtěl jako nějak ventilovat pryč, no a, a, dneska už mi to jedno. Dneska se říkám, každý cí, dělá to svoje. A, no a využil někdy někdo takových služeb? To. Tady na to konkrétně? Jednou, je to, není to asi dva roky zpátky, nebo tři roky zpátky, to je a byl... jaký byl výsledek? Jako byl o... já, oček, pět, já už tu zpě... No a teď to, co vlastně to bylo ve spojitosti s nějakým budoucím partnerem. Myslím mm -hmm. si to, jestli to pamatuju dobře. To znamená, byla to dáma ve věku a, a měla prostě, si objevil nějaký partner a ten partner a nebyl úplně jako solidní. Takže ji víceméně jako zneužíval. A, a ona to chtěla jako potřebovala to nějak rozseknout, rozklíčovat a chtěla na to přijít, tak to bylo, to bylo asi. Dva roky zpátky nějaký takovýhle, takovýhle případ. No, myslím, hmm. že ano. No a když teda tahle ta část, ten obor je úplně jako mimo, tak co konkrétně teda náplní takové soukromé detektivní kanceláře? Mojí detektivní kanceláře, hmm. no, To není jako, to je moje, ale jako, že jakože se specializuju, jsou partnerský krize nevěry. Dělám to proto, protože se chci zbavit, nebo, nebo zaprvé to dělám spousty let mám zkušenosti s lidským chováním, takže, takže, dokážu jako v tomhle jako vidět malinko víc, než, než to možná je, když máte větší záběr jako detektiv. Taky se chci vyvarovat tomu, abych se zaplejtal z nějakých jako aktivit biznisu a, a, a nevím, politiky a podobně, protože to nikdy nevíte, kdo si vás na co najímá. A tomu jsem se vždycky chtěl vyhnout asi po zkušenostech z 90. let, tak jsem jako došel k tomu, že jako, jestli chci žít v klidu a dělat tuhle práci, tak, tak pomáhlo, jako řešit partnery, partnerský krizi je asi to nej, nejlepší v tom. Tam nemáte nikdy, tam nemůže být něco dalšího, nějaký pozadí, nějaká, nějaká šedá eminence, prostě tam je jenom pod krizi vztahu. Uhum. A je to teda 100% toho, čemu se věnujete, anebo jsou tam i nějaké výjimky, když někdo přijde s nějakou zajímavou kauzou a uhum. vy na to kývnete? Ono to, mělo takový, ono to má takový vlny. Vždycky přišla taková, za těch 30 let jako přišly takový různé. Uh, byly to řešení hodně majetku, tahanice. To, to, to asi pravděpodobně jako byly nějaké mezery v zákonech, takže se, takže se často řešili takové jako spory o, o uh, vlastnictví. Jo, to bylo taková dlouhá etapa. Pak byly velké… – Jako ochrany tahrnice, známky jo, Ochrany známky, uh, patenty, já nevím, vlastnictví nemovitosti, jo, tam se prostě majitelé se o to tahali, pak tam docházelo nějakým... Takže to byly takový, to byla taková vlna. Pak byly hodně, uh, v advokátní kanceláři využívali těch ty, ty patentové záležitosti a ochrany známky, to bylo taky takový období, se všechno padělalo, takže, takže to bylo taky všude. Uh, pak se tak jako asi, pak se hodně řešili. Hmm důkazy k soudům, ty advokátní kanceláře dneska si myslím, že mají, buď mají, ty větší kanceláře mají svoje nějaký už jakoby, uh, detektivy, který, z to zajišťují pro ně, ale my jsme jako spolupracovali s několika kancelářema, ale vždycky to byly, nebyli, nebyli jsme nikdy vázaný dlouhou dobu. No, bylo to takový, takže to bylo jedno období, ale to je přesně to, co už potom jako nechcete moc dělat, protože vlastně hmm. do toho zákulisí nikdy pořádně nevidíte a, nevíte, jestli to je úplně čistý a přece jenom člověk to má s dělat s nějakým, s nějakým morálním, s nějakou morální hodnotou, aby, aby si prostě jako, aby nepřekročil nějaké meze a tady nevíte prostě, jestli ty vaše informace může někdo zneužívat. Proto jsem se tomu vždycky snažil nějak jako vyvarovat. Takže uh, právník nebo advokát, prostě když někoho zastupuje u soudu a před, předkládá nějaký nový důkazy, tak jsou pravděpodobně od nějaký detektivní kanceláře, protože asi sám ten advokát neobchází. Pokud že ho se je ne, a... nezajistí sám klient, tak určitě asi musí hmm. někde sbírat, protože advokát si informace asi nemá čas někde v terénu hledat. Když se zaměříme na tu nevěru, která je teda největší částí vaší mhm. práce, jak vaší práci změnily sociální sítě? Hmm. Sociální sítě. Tak moji práci úplně jako nezměnili. My pořád jako jsme pořád v tom. Ale Jste změnily... změnili v tom terénu. Je to pořád. Je ten... to pořádně hodně práce v terénu. Hmm. Jako sociální síť určitě jako dala svým způsobem trošku větší prostor pro to, aby jsme mo měli větší možnost nahlídnout, protože lidi se chovají strašně nezodpovědně a také, že jako, uh, já nevím, denně vystavovat své fotografie z domova a, a skin day, kdo byl na návštěvě, ale, ale upřímně když nám, když, nám přijde, když nám přijde klient, tak on už to často ví. On si to prostě dohledá. Cítě manžel, manžel někde, jako, takže ty ženy jako jsou v tom hrozně iniciativní. A, a Je to, že a sociální to ví, nebo má to podezření a potřebuje ten důkaz od vás? No a teď je to přesně, oni potřebují důkaz. Oni totiž jako dost často to končí u toho, že ty lidi vědí, dokonce vědí, kdo to je. Ale potřebuje ten důkaz, protože na druhé straně je někdo, kdo jen to dokáže v manipulací prostě vymluvit, přesvědčit, od, odmítá jo, a tak dále. To dělají většinou chlapy. Takže ženy potřebují důkaz. A důkaz potom, jako, aby ho mohli použít, položit takhle a říct, tak a teď tady to máš. Není to z mý hlavy, je to prostě tady třetí osoba, která to tady zajistila a je to, nedá se s tím nic no. a co s tím dál dělat někdy samozřejmě, jako někomu to stačí k tomu, aby, a, aby tu krizi vyřešil tím, že se odloučej, že potřebuju to k rozhodnutí se rozejít a tak dále. Pro některé je to zase impuls k tomu začít to slepovat, to znamená měnit ten, tu situaci, ten stereotyp, který možná k tomu ve finále ty dva doved. Takže je tam potom nějaká snaha jako to celé eh, slepit. Je to, ale, jako, ale, je tam jako hmm. základem jak, klasický prostě důkaz, nejlépe ta fotografie toho, že ten partner prostě někde byl. Hmm. A ten důkaz je pro vás ta fotografie, kdy se tam třeba ty dva doteční výbají, nebo stačí, že zachází někam do, do bytu, kdy vy už vlastně určíte, že tohle, tohle to stačí jako ten důkaz, který já můžu prezentovat tomu klientovi? Hmm. No, tak zaprvé je to podle toho, co od vás ten klient chce, ale jako do soukromí, jako uh, v dnešní době, takže když na jedné straně nám pomáhá internet, tak na druhé straně nám svazuje, nebo nám svazuje, svazuje to obecně jako GDPR a je pro prostě ochrana osobních oso, osoby a tak dále, os, svoboda. Takže to jsou všechno, to jsou samozřejmě jako tyto to dneska tak všechno jako tak nějak jako zužou. Takže my se pořád pohybujeme v tom prostoru na veřejnosti, ne zase, ne, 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 nenabízíme někomu, aby jsme někomu na, nafotili já nevím, v ložnici a tak dále. Prostě to jsou věci, které by byly za hranicí a v finále se to často může otočit jako tomu klientovi, takže, takže se snažíme opravdu jenom zajistit to, co se děje venku. A jestli venku spolu ty dva lidi jenom jsou, tak nejdáně o to, jestli jsou spolu, ale jde o to, že se to dá porovnat s tím, co doma ten partner, ty, ty, ty ženě nebo partner partnerovi vykládá. To znamená, dneska jsem na golfu, dneska jsem dlouho v práci, ale nejsem tam, protože teď jsem byl tamhle na procházce v parku s kolegyní. Jo? A to se špatně vysvětluje, samozřejmě. A třeba odposlouchávání, když nabízejí jiné uh, soukromé detektivní kanceláře, to je nezákonné. Na veřejnosti ne, ale samozřejmě pokud se to dostane do soukromí, tak je to jako někoho sledovat monitorovat v jeho kanceláři hmm. nebo doma, už, už je trestný. Já si říkám, A... třeba u toho focení, jaká je tam hranice, příklad, uh, někdo by byl. Doma, nějaký ty dva, dva lidé. Vy byste si pronajal byt naproti a otevřel okno a fotil přes jejich zavřené okno, jak tam jsou spolu a něco tam spolu mají. Už je to za hranou zákona? Už je to za zákona. Hmm. Jak to překročí to okno, <laughs> když jste uvnitř, tak už je to. I když to pořídíte zvenku, tak je to hmm. prostě překročení zákona. Hmm. No a to samý s tím odposlechl, jak byste říkal, že pokud je to už přesně jako za hranicí, za, to, za těma, za těma z dva, tak Aha. tím pádem už je to taky nezákonný A platí to i na telefony? Protože třeba jsem viděl, když jsem se dělal jako rešerši v rámci ještě nějakých dalších konkurenčních uh, detektivních kanceláří. Tak tam bylo že napsáno, že zajišťují od poslechy. A. a dokonce i třeba telefonu. A bylo tam prostě stačí, když nám poskytnete na 10 minut telefon toho, koho chcete sledovat. My mu tam aplikaci a rázem ho prostě můžeme 24-7, když, když telefonuje. A. Tak předpokládám, že to je taky nelegální. Taky a je to prostě asi způsob, jak prodat nějakou službu. No? Tak to asi někdo nabízí. Je to prostě hmm. o tom, že existují aplikace dneska úplně běžně, nebo ono se to schovává za ochranu hlídání dětí, aby, aby vám jako abyste měli dohled nad tím, kde, kam hmm. váš va, syn uh, leze na internet, ale, ale ve skutečnosti samozřejmě to se to dá zneužít i pro tyto účely. Ale ono dneska v dnešní době je, je to jedno, jedno je nabídka, a druhá je realita. A realita je taková, že je to nepoužitelný, protože dneska má každý zablokovaný telefon a prst. Na, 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 na skenování, takže se do něj nedostanete a jakmile se do něj nedostanete, tak tím párem nemůžete někam nic nainstalovat. Hmm, Jasně, logicky, tam je podmínka toho, že ten člověk zná takže, ten kód. Takže ten taky, je ta nabídka dobrá, jo. ale jako realita dneska už. A to hmm. je jenom ten vývoj těch technologií. Jak konkrétně probíhá vlastně to zadání? Já třeba si vás najmu, oslovím vás přes telefon nebo přes e-mail, napíšu vám, že prostě si chci objednat vás, protože mám podezření, že moje žena se stýká třeba s jiným mužem. Hmm. Tak jak konkrétně to bude probíhat? My se asi sejdeme osobně. Nemusíme. Tak pověste, jak pro, to nás, probíhá. pro nás jako na zadání, na, takhle, uh, my, důležitý je dostat nějakou informaci na začátek, to znamená popis té situace, děj, jak, je, jak se, jak je to dneska, jak, jak, se to vyvíjelo, a kde to dneska je. Tady já se na to ptám, protože pro mě je to důležitý v tom, abych věděl, abych věděl jak ten člověk, jak se ten vztah vyvíjel vlastně. Takže prakt, představa, po 20 letech zavala manželka, po 20 letech našeho manželství. Já si myslím, protože, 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 protože samozřejmě manžel někde běhá, protože se najednou začal hubnout, což po 20 letech manželství je podezřelý. Je <laughs> <laughs> začal si jim kupovat nový spodní prádlo, začal hmm, takový ty charakteristické znaky. Nový parfém? Nové, nový voňavka, ale hlavně to chlapi třeba jdou na pedikuru a. A, a běhaj, jo, to je takový, to hrozně začnu sportovat. 50 plus, vlastně velký sportovci najednou. To může být krize středního věku. <laughs> no, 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 a tam je to prostě, jako jestli 25, 20 let něco děláte najednou prostě v tomhle. Takže to jsou takový, ale pak asi nejvíc, co, co rezonuje potom jako v tom vztahu, který, když je něco špatně, je uh, ten telefon. Prostě vlastně telefon, držet ho pořád u sebe, tajně SMSky, prostě pořád něco pípá. Jo, zablokovaný, prostě bez, na, na toaletu, dokoupelný, všude s telefonem. Tak to samozřejmě v tu chvíli začnou všichni být jako stražitý, protože ten, ta komunikace tam nějaká existuje. Tak to jsou takový signály, kdy jako ten člověk. Um, to dát hromady a, a myslím si, že jako musíte na to mít odvahu asi. Já, teda ne, já jsem to jiný nedal, že bych volal sám sobě, ale <laughs> mi <dám laughs> si představit, že bych prostě začal někde řešit jako svůj osobní život. Takže jako musíte mít odvahu, musí to být určitý stav zoufalství a, a už mm -hmm. je to prostě taková situace, kdy už neumíte to sám vyřešit. A, a myslím si, že největší, co, co tam na tom je, je ta nejistota. To, to, co vás nahlodává úplně nejvíc, je to, že to vlastně na druhé straně vám někdo lže vy víte, že vám lže, nebo to cítíte. A, a vlastně neumíte to nějakým způsobem tomu partnerovi, jako on vám to opravdu neřekne. A, a vlastně dostáváte se do té situace, že, že, je to takový to, jako, že vás se vás to hodně dotkne, protože to vlastně jako je, jo, to nějakým způsobem na, vaš, na, na, útok na vaší osobnost. Jako vám vlastně ten člověk, jako, který s váma žije, který s váma sdílel jako spoustu pozitivních, negativních a najednou, najednou prostě vám neříká věci tak, jak jsou. A to si myslím, že je takový ten. Takže, takže, takže vás to donutí k tomu, že zvednete ten telefon a zavoláte. No. Vy si teda vyslechnete ten příběh? Já si, já si potřebuji poslechnout ten příběh. Pro mě je důležité, abych věděl, jestli, jestli vůbec má cenu na, nás na to použít, protože ono ne vždycky jako, to dává nějaký význam na konci, protože jako ta naše informace, jako ta, naše, ta, ta, ta služba detektiva je vlastně jenom zajištění nějakého důkazu. Ale ten důkaz musíte někde použít k něčemu. On musí nějaký smysl, aby byl jako uplatnitelný. Stejně jako když pojetek k soudu. Asi advokát musí mít něco v ruce a musí to být uchopitelný, tak aby ten soud řekl, ano, je to jako dobrý důkaz. A to si myslím, že jako v mnoha případech není tady u toho. Tady prostě lidi jako ze zoufalství se pouští do něčeho, co ve finále jako není buď potřeba, anebo... Tak, takže, takže na začátku je vlastně opravdu... Jako... Jak to myslíte, že to není potřeba? Jako, že oni nepomůže ne... to. Nepomůže to tomu Tak klientem. třeba Třeba stačí, že oni vedou v rámci domácnosti nějakou diskuzi, prostě se o tom třeba hádají, že už se o tom baví a ten manžel pořád rodí: Ne, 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 já tak, nikoho nemám, ale mimo. ona pak přijde s tím důkazem a řekne: Já ale vím, že máš. No, tak tam to pomůže tak, v rámci těch ty, ty minimálně. To je ne. jako učebnicový, ale ve skutečnosti to lidské chování je jiný. Ono jako někdy, někdy, i když máte důkaz, tak jako teď, jako do jaký míry je ten důkaz dostatečný k tomu, aby, jakou má, jakou má váhu, k tomu, aby skutečně jako. Naložit kolegyni nebo sekretářku do auta a odvezí někam, má smysl v momentě, pokud jste rozhodnutej, to, to, s tím praští do stolu a udělat velkou ránu. Pokud nevíte, pokud se bojíte, což už je to třeba dost častý, že mají strach, protože samozřejmě v tu chvíli mají, mají, tam děti, že mají tam, jsou závislí na tom finančně. A teď vlastně jako vy na jednu stranu jste ve stavu, kdy, kdy vás to dožene k tomu, že mi zavolají, ale, ale vlastně jako není záruka, že, že, ty peníze, které do toho zaplatí nebo který, utratí, na konci něco přinesou. Ono nejvždycky je prostě ten člověk schopný jako vůbec jako by s, tím, vyrukovat. A, a, ještě vyrukovat tak, aby to k něčemu bylo. Takže, takže já jsem za ty léta došel jako k tomu, že se snažím potom jako jako lidmi rozklíčovat to, jestli to vůbec použijou aby za utráceli neutráceli a hledat jiné varianty. Ono dneska můžou chodit psychologovi, můžou to tam začít řešit, protože prostě potřebují vlastně si udělat takový trošku jako nadhled na, na tu situaci. A to mi někdy může pomoct víc, nebo párová terapie a tak dále. Jo, takže takže to, to, je případ od případu, ale není to vždycky jenom o tom, tady je detektiv a ten mám dodá fotku. A je to vlastně potřeba, aby to pak oni použili jako a konfrontovali toho partnera? Nestačí to jako kolikrát jenom pro ně? Někdy, je to, někdy to stačí pro ně. Někdy. Ale ne vždycky. Víte, to je kdybych, to, nějak jako udělal nějaký takový průřez, tak ženy se chovají jinak v tomhle. Je to přesně bohužel daný tím, že jsou to matky od dětí, že jsou závisí na těch partnerech. Ta představa, že to, se to rozpadne, protože dost často jsou to jsou pod vlivem, opravdu jako pod vlivem toho, že teda ten muž na ně jako má, že je dominantní v tom vztahu a tím pádem je těžký jako z něčeho jen tak jako vycouvat na základě i být fotografie. Takže máte ten impuls, chcete to zkusit, zavoláte, řešíte to, ale ne na konci nemůže být, není záruka, že to, že to dopadne tak, jak si možná jako v, v tu chvíli asi představujete, protože na to nemáte odvahu. Hmm. A oslovují vás častěji ženy. Tak tady je to taky, taky ve vlnách. No, byly období, kdy ne, kdy to bylo víc opačně. Já nevím, s čím to je, jako čím to bylo, jako to bylo 10 let zpátky možná. Dneska asi jo, asi jo, asi zase taky přišla taková vlna, kdy je to teda jako víc, víc uh, ženy. A kolik z těch případů, když už za vámi někdo přijde, zavolávám, že chce hmm. vaše služby, skončí tím, že se zjistí, že ten druhý není nevěrný? No, tak, tak to je na malý procenta. To je moc není, no. Já, ale to, jako je to přesně daný tím, jako když už vás to donutí to udělat. Je to třeba jako 99%, když už vás... To ne, ale tak dobře, tak abych to nějak jako z, 90. z, z, procentu, z do procent převodil, tak 90-10. 90-10. 90, no. hmm. 90, 90 nevěrných, 90, 10%. Tak, tak. 90 věr, nevěrných a ty 10% to no, je nějaká, nějaká paranoja, nějaký prostě... No nemusí to být, může to být i tím, že prostě dojde k nějakému, já nevím, přesně je to u těch mužů, to... To, to, může být třeba tím, že, že dojdou do fáze v životě, kdy najednou jako ztrácejí smysl. Jo. A něco jsem dokázal v práci, najednou prostě mi to jako celý jako už nikam nevede. děti jsou velký a tak dále. No prostě těch důvodů tam může být spousta. A najednou je tam prostě nějaký to jako, změna toho chování. Tak to může někdo vyhodnotit tak, že on má někde nějakou milenku asi. Hmm. Když, Ale nemusí to být pravda. Když pak máte ten důkaz, tak vlastně teda v 90% neoznamujete pozitivní zprávu, protože se ano. potvrdí ty, ty obavy. Jak to těm dotyčným lidem říkáte, aby to bylo pro ně co nejsnažší to zkusnout? No. no, špatně. Ano, špatně. Tak víte, někdo na to je připravený. To poznáte už za tu, za tu, za tu praxi, jako poznám, kdo, jako, kdo to v podstatě potřebuje a, a je to pro ně vysvobození. <kým> no a pak je to skupina, která teritoru to prostě složí. To znamená, tuší, ale nechtějí věřit. A těm bych asi rozdělil ty, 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 tu, tu část, tu, tu klientelu na, na tuhle ty dva tábory. Jeden je prostě rozhodnutý, ví to, jenom potřebuje prostě udělat to radikální rozhodnutí, jak říkají často, abych nekřivdil. A končí to tím, že teda opravdu jako s tou informací umí naložit. Jo, ani, ani nemusí to být hned jako v nějakém definitivním rozchodu, ale může to být opravdu jako radikálně prostě říct a dost. Jo, a budeme, to teď je potřeba něco udělat jinak, a buď to je lepíme, anebo rozcházíme. A, a ta druhá varianta, to jsou ty, kteří jako s tím neumí. Prostě ne, nemají vlastně jako s, tu, prosto, s tou informací, co udělat. Protože se bojí, protože, je tam, protože tam je nejistota a, a tak dále, a tak dále. Takže, takže to nakonec může končit i tím, že dokonce jsou lidi, kteří to chtějí mít jako inflagranty, to znamená, a, zavolají, chtějí na to místo přijet. A zažil jsem i případy, kdy přijeli skutečně a u dveří se restaurace se otočily. Prostě to nedali. Hmm. Je to prostě ten Takže ten... vy jste domluveni teda, že když uh, dojde k tomu, že třeba spolu s tou milenkou zajdou do nějakého bytu, takže vy prostě zavoláte a ten člověk přijde na místo. Ano. A bude se to už pak řešit na vlastní pěst a bez vás. Nebo, nebo, nebo jste to. ne, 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 člověkem. to už jako my tam ně, někdy dohlížíme jenom proto, aby se venku. třeba nedošlo nějakému konfliktu a tak tam jsme více jako morální jako podpora, jako, že tam někde jsou ty lidi připravení, ale ve skutečnosti jako si to ty lidi chtějí vyřešit. To znamená, chtějí to tam to face to face a prostě na sebe podívat a říct si tak. A byl jste teda š... svědkem někdy nějaký scény, nějakého konfliktu, že tam vyběhli pohlenahý lidi a začali se tam třeba mlátit nebo něco takového? To jakovýho... úplně ne, ale jako pamatuju si, opravdu dávno, před 20 lety, když jsem ještě hodně pracoval v terénu, tak, takže prostě klient si požadoval, dovol do lesa a klient prostě chtěl zaklepejte na okínko a přidejte mu můj telefon. Tak to jsou takové To muselo být zajímavá situace. No. no, to se občas může stát asi. A co je tím výstupem té vaší práce? Co předáváte? Předáváte nějaký formulář zprávu, mm -hmm. nějaký report v digitální podobě nebo v papírové. Papírový většinou se snažíme, aby se to, aby to zase někde neběhalo, jako mm. to zneužitelné. Takže takže se snažíme jako stará, Takže ně, někomu nikdo nechce nic, to stačí opravdu přesně. Jenom informace. Jsou, jsou tady na adrese, v restauraci tady a tady. Ale někdo, samozřejmě, jako pro někoho, je ta zpráva nějakým způsobem jako důležitá, nevím, jestli si to někam potom jako zakládají, ale... A jsou součástí ty zprávy nějaké fotografie třeba? Ale připraveně? je to, je to nějaká dokumentace o tom, teda, jaký byl průběh. My jako v podstatě nedokážeme zaručit, co se bude dít, ale můžeme ten, ten přehled o tom, co se dělo. Stalo se vám někdy, že ty důkazy ukazovaly k něčemu třeba k té nevěře, ale pak jste se dozvěděl zpětně, že to tak nebylo, že vlastně vy jste předal nějaké fotografie, vchází do bytu, ta dotyčná si myslela teda, OK, to je důkaz té nevěry, ale pak se k vám zpětně doneslo třeba za měsíc, za dva, tak se ukázalo, že to nebylo, že pro mě chystali nějaké narozeninové překvapení, nebo nevím, důkazů, že by X. Víte, ne každý nám tu zpětnou vazbu dává. Jsou, jsou lidi, kteří jsou, jsme je potom nějak jako v komunikaci, jakou delší dobu protože ta, situace prostě je dostane do někam, kde ještě v životě nebyli a teď se v tom jako špatně orientu. A já, já tím, že přece jenom jako 30 let mi těchto těch případů nebo, nebo těch, těchto lidských osudů prošly tisíce, tak vlastně jako dokážu asi dneska docela s přehledem jako rozdělit jako chování toho člověka, co se děje, když a teď to má jaký vývoj. Takže, takže vlastně jako někdy ještě jako po se snažím jako lidem jako být s nima v komunikaci a, a, a jakoby doporučovat, jak, jak, nebo aspoň spíš udělat takový představu o tom, jak to bude probíhat dál. Mm -hmm. A tak tam, jako, tam samozřejmě jako zpětně, asi, asi vám na to odpovím, že ne. Ne, nevím, nepamatuju si o tom, že nepamatuju si nějaký případ, kdyby, kdyby došlo chybě. Ono jako když nastane nějaká, tak je to nějaký neutrální, může to být o tom, že tam prostě jako mohlo se stát, že tam zašel úplně omylem, nebo že ta naše informace v, tu, v, té první, první části třeba byla dostatečná. To znamená, došel na tu adresu. Dost často to končí hned okamžitě tím, že jako dostanu zpětnou vazbu, protože jsme dost často spolu s tím klientem online, takže dostanu od něj zprávu, že teda dobře v tu chvíli jako víme, kde to je, bydlí tam teta, nebo je tam, máme tam svůj, já nevím, syn tam má byt a, a prostě ty jsou takový. Takže, takže tímto okamžitě jako Tohle, to, tu adresu vyloučíme a pokračujeme dál. Pokud se to stane tak, že nejsme, to znamená, jsou lidi, já nevím, třeba odjedou služebně někam a mají tam časový posun, takže nemůžou být u toho s vámi online, takže to skončí u toho, že teda jako dostanou nějakou zprávu, ta se vyhodnotí, že v podstatě to nepřineslo ten efekt, takže se pokračuje následně do, do, znova a znova. Hmm. Jak daleko vás některé případy dostaly, typu za hranice, že jste musel někoho sledovat? No, tak v letě dovolený, to je dost častý. To, je běžný, že letíte třeba. Nevím. To se je, letíte vy nebo nějaký váš spolupracující Lidi, detektiv, a anebo máte třeba nějakou agenturu, která spolupracuje v zahraničí? N tak, teď je otázka vždycky financí. Takže pokud buď, buď jsou to s, z, z, vlastně s nějakým způsobem k firmy, které kooperují v zahraničí, když jste dál než Německo, tedy kolem nás ty státy, Rakousko, Polsko, tak, tak potom jako se vyplatí si vzít, a nevím, ve špa, když půjdete na Španělský ostrov, jen tam je do Španělska, tak je potom asi lepší si tam najmout. Takže, takže máme nějaký, nějakou kooperaci zájemnou a, a, je to více méně jenom dodavatelsky, nám prostě nabídnou nějakou cenu, my ji předáme dál a, a, vlastně klient buď se propojí s a přímo, anebo přes nás. Ale pokud chce klient vás, tak klidně ale si, pokud se trvá na tom, letíte tak, s to, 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 se občas stane. Já nevím, Egypt, takový ty hmm. destinace, kde dost často Egypt je to... Hmm. <laughs> Oblíbená, ještě, tam Oblíbená je destinace, tam je to Um, – Český blondýny, prostě to... Nabízíte pak třeba právě v rámci toho, když odezdáte tu zprávu a je tam třeba průkaz nějaký ty nevěry, nějaké jako další služby, třeba právní nebo právě služby psychologa, doporučíte někoho, máte někoho taky zpráteleného, koho pak jako dokážete tomu klientovi doporučit? No, snažíme se. Ale ale jako není to naše nějakým způsobem jako nějaký, nějaký základ jako kmenový, že bychom se tím, jako, že, bych, že to byla nějaká činnost, kterou se snažíme. Nemá to smysl, protože náš advokát, kdyby byl, který není dneska třeba, tak jako kdyby byl advokát, tak nemusí každému sednout. Na druhou stranu byla, měli jsme spolupráci, jsou zahrnutý prostě další prací, takže to je odklad zase, je to zbytečný, protože tady je potřeba to řešit hned. To samé je já nevím, takový ty hodně citlivý, jako jsou třeba tahanice o děti. To je prostě, v tu potřebujete v tu chvíli okamžitě reakce. Na Takže já jediný můžu doporučovat, protože mám, mám přece jenom nějaké zkušenosti, vím, já nevím, která organizace jako vám může pomoct hned, která na druhou straně zase jsou tady, na které advokáty se obrátit, můžu dát tip, ale nemáme tam žádnou spolupráci, že by že bychom předávali jakoby klienty dál. Ani psycholog, protože psycholog to je ještě složitější hmm. téma. Tam prostě potřebujete si najít toho svého, který, který s vámi opravdu, jako kterým budete důvěřovat a který vám může pomoct, protože je prostě dobrý psycholog pro vás. A v jakých počtech se vůbec jako bavíme? Kolik Čechů si prostě, nebo kolik, kolik máte měsíční klientů? Jak jsme na tom Češi právě s objednáváním soukromých klientů? Soukromých hmm. detektivů? To je tak to, to statistiku, tohleto druhu jsme si úplně nikdy jako nedělali, aby jsme věděli, jakým. Nějaké počty měsíčně a podobně. A jsou to jako jednotky ale, ale nebo jsou to, desítky? To, jsou to, měsíčně to budou, měsíčně se budeme pohybovat řádově do deseti. Do deseti, hmm. OK. Hmm. Ono a... je nějaká příprava, hmm pak máte nějakou, nějakou část jako na, tu, na tu samotnou realizaci, pak se, se samozřejmě jako, se to někdy protahuje, takže některé případy přecházejí prostě, já nevím, s, o, o, s, jsme s přestávkama nevím, na půl roku, na rok, protože prostě se tam jako objevujete znova a znova, protože není to tak, abyste si udělali o tom, že, že od zítřka jste si nás najali a my budeme měsíc někde jako hlídat nebo dávat do něj pohledat. My prostě snažíme se, aby to bylo efektivní, takže vlastně v úzký spolupráci s tím zadavatelem, s tím klientem, on o něm ví nejvíc, o tom partnerovi, o tom, to je, ta specifika té, té, té služby, takže vlastně jako snažíme se na, vytipovat. A to taky zase jako je na, na spoustě otázek, které potřebujete spolu pro, probrat, abyste se dost dopátrali k tomu, že jasně zítra ve tři hodiny to má smysl je tam velká pravděpodobnost, aby jsme tam byli. Hmm. A jste schopni takhle jako rychle dynamicky reagovat? Takže kdybych třeba zavolal, jako, že teď právě odjel ven bylo to podezřelý, tak jestli dokážete třeba do hodiny být na tom to místě. To ne, úplně jako není tam žádná jakoby, taková ta výjezdová služba, která by to zajišťovala. <laughs> ale, ale do, do, snažíme se do těch 24 hodin. <laughs> to znamená, uh, jsou tam nějaký signály, že jo. Teď u toho, u toho, chlapa ta nová oňavka, teď si vzal dneska ráno, se wi ofi, úplně jako nadstandardně, takže protože paní to má už delší dobu od, odpozorovaný, tak přesně říká, tak to by šlo. Takže zítra ráno by to bylo možné, a tak se snažíme na to reagovat. Mhm. Jaké případy odmítáte? Úplně všechny ty, které zaprvé do nich nevidím, to znamená, je to přesně to, co není partnerský, všechno, co je až moc takový, jako, co na vás působí strašně jako, ve, jako hysterie. Protože to, v ten moment, jakmile, jakmile tam není nějaký si trošku odstup, nějaký, nějaký chladnoklenější přístup, tak se, tak vás to, tak tam a to poznáte už. To už prostě na těch lidech je vidět, že jako teď se něco stalo. A teď nejlépe vyndat brokovnici a, a jít jako řešit nějakou radikální cestou. A to, to je přesně ten moment, kdy jako se snažím buď to úplně jako, nebo to aspoň odsunout časově. Aby se to trošku sklidnilo, aby to, jo, protože to, tam vždycky hrozí, že, že to zaprvé to nebude mít z naší strany ten správný efekt, protože to bude v nějaký jaký hysterii, jaký chaosu. A ty informace nebudou tak dostatečně jako dostatečně připravený. A další je tam problém v tom, že ten lidi, že ty lidi to potom jako můžou jako špatně uchopit a, a může to přinést víc škody, než Takže to jsou takový případy. A pak samozřejmě děti, že jo? To je prostě téma, kdy jako, tam, tam, tam je to takový nějaký, nějaký otec, který který se prostě domáhá Jo, za každý, za, každý, za jakýkoliv prostě uh, cestou k tomu, aby, aby našel manželku, kterou, kterou týrála a někde se schovává s dítětem a ono si prostě přijde s tím, že ho máte najít. Tak to jsou věci, které prostě přes toho vlak nejde. Tam bych se do toho ani nepustil. A jak často ty vaše důkazy potom končí u soudu? Že třeba vy odhalíte nějakou tu nevěru a pak ten pár se soudí třeba o děti, kdo je dostane do péče? Tak, tady na to můžu odpovědět, že já se to nikdy nedozvím. Ne ne, vždycky, ale jako prostě to. Některé důkazy jsou jasně specifikované pro soud a tam potom jako spolupracujeme s advokátem. To už je na začátku, že... Tak, že už ten dotyčný... Tak, To znamená, už jsou v nějaké no, fázi, už jsou prostě po rozchodu, už ten, ten vztah se prostě rozpad. Teď se řeší majetek, samozřejmě primárně se řeší děti, že jo, péče, výživný a tak dále, co jsou taky takový témata dneska. Za posledních, já nevím, možná pět let, jako si myslím, hodně na zezastupu výživné prostě jeden, ten, ten, je hrozně skromný. A, a, na druhé straně prostě nedává dětem, že? takže jeden rodič prostě se chová tak, takže tam hledáte potom nějaký důkazy toho, že tam, je, tam není rozpor, tam je rozpor v tom majetku, že on vydělává víc nebo ona. Většinou jsou to teda ty tátové, ale, ale je to prostě daný, že tam se řeší prostě výživný. Hmm. No a pak je to, a tam, tam, samozřejmě ty případy těch dětí, je, tam je to složitý v tom, že že bez toho advokáta vlastně to jako nemá smysl jako naše služby využívat. Tam je dobrý, aby ten, ten advokát minimálně dal nějaký podnět, nějaký podklad k tomu, co potřebuje. A nebo aby, aby, zajdeme jako komunikaci s tím advokátem, aby prostě ten, ten důkaz náš byl jasně zacílený na to konkrétní řešení. Jo, není to žádná obecná jako sběr informací o tom, jestli, jestli někde běhá po ulicích a, a vozí se v, v, v drahém autě a tak dále, a tak dále. A nebo dokonce se nestará o děti a jede, běhá někde za nějakou partou, bere drogy a tak. No, já jsem si taky říkal, protože tohle není váš první rozhovor, byl jste třeba v show Jana Krause. <laughs> to jak, jak, tohle vám může zkomplikovat práci soukromého detektiva? Protože vás vidí třeba desítky tisíc lidí, jasně už, ten obličej se rychle zapomene. Už ne. Ale jestli se to někdy stalo. Tím, že já, já, já víceméně, já tuhle tu službu tím letím, teďko tady i Krausem a dalšíma, se snažím jako vlastně těm lidem jako zličtit. Protože ono to působí demonicky, ono to má takový jako, takový jako, jako trošku je to takový zastřený, že detektiv. No, ale ono to ve skutečnosti je jenom o lidech. Takže to není žádná nic, nic nekalýho, nic špatného. A já se snažím tímhle tím letím, tím, že nejsem, nepracuji v terénu už a řeším v podstatě jenom komunikaci s těma lidma, tak, tak na mě to žádný vliv nemá. Hmm. A, ale kolegové, kteří jsou v terénu, by nemohli tak, takhle. Ty by takhle nikam asi vystupovat nemohli, protože jsi přesně <laughs> <skončili>. ty přesně <laughs> skončili. mi jaký povědomí. Takže a jako lidi, to se tváře zapomínají. Takže. <laughs> A kdo jsou členové vašeho týmu? Já jsem se právě dočetl, že různé právě taky detektivní kanceláře mají různý členy týmu, jako třeba i figuranty herce, případně i hackery, kteří jako prolamují hesla a tak to dále. Chtěj, ale často u nás lidi. to nám heslo do, jo? do, Facebooku, no jasně. Okay. <laughs> Do mailu, jak si, či já si si jeho komunikaci. Tam to všechno je. <laughs> Neděláme to. Ne, nemůžeme, zaprvé, zaprvé, nemáme hackery na tohle, aby jsme dělali, nechceme to dělat, protože to je špatně, protože nám to, tady je to vystupovatelný nechci se někde vyspovídat na policii, že to někdo zneužil. Mm. Takže tam jako to je prostě a v tu chvíli se v tom vezete s nima. Oni lidi občas mají takový jako cestní představy o tom, že jak, to, jak tu situaci prostě teď vyřeší, jak se rozhodli. Jako, uf, teď to. Tak to je, je, to nebezpečný pro nás, samozřejmě pro ně taky, takže se do toho nepouštíme. A, a takže to je takový, to je tam, takže hackery ne, Figuranty herce. Figuranty herce taky ne, i když byly případy, ale už je to, už je to opravdu pár let, kdy někdo chtěl prověřit toho partnera. Jenomže trefte na toho. To, to, je, to musíte někde smít někoho vhodného pro to. Ten musí padnout přesně na, to, na, na, tu správnou, na tu správnou notu tomu a ještě do toho na, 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 nastavte ten čas, aby to klaplo. Tak mm -hmm. tohle to když máte skluby dohromady. Tak Takže je to je v podstatě scénář. Pokud to chápu správně, tak to bylo, že se potká někde třeba v baru a prověří toho partnera, jestli by s tím druhým něco měl. Tak, no. Tak to teď, teď to musí praxe. Uh, protože to není tak častý, tak si takové věci pamatuje. protože ostatní splývá a už dneska nedokážu jako říct, kdo ke komu patřil. <laughs> ale ale tohle jsou případy, které jsou výjimečné, takže si dokážu a pamatuju si, že to nebylo v baru, ale bylo to na pracovišti, to znamená, uh, tam byl jako kontakt s klientelou nějakou v nějaké firmě. A takže, tam, takže jsme tam vysílali, jsme tam k ženě, jsme vysílali muže, paradoxně nebo obráceně, muž tedy měl nějakým způsobem jako začít být, měl nějaký požadavek od té firmy a měl to jako rozvíjet dál. Tak, takže jsme to jako zkoušeli jednou bez výsledku. A klient, který o tohleto žádal, byla ta firma, anebo partner. Ne, partner. Ty, že... partner. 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 Jo, tak, jo. To znamená, že v podstatě měla podezření na to, že partner na tom pracovišti díky své práci jako komunikuje s ženama víc, než je hmm, hmm. pracovní meze a to povinnosti a, a takže jako chtěla to, to si nějakým způsobem prověřit. A co kdyby si vás najal v úzovkách ten padouch s tím, že si myslí, že je sledován nějakou právě takovouhle kanceláří a že bych chtěl právě od vás prověřit, zda je sledován. Tak a to, s, byste a to, to se, to, stává. Jo? A to nemáte jako to nastavené jenom morálně, takže jako zastupujete jenom ty v úzovkách dobrý? No, tak, a teď, teď je, kdo je padouch a kdo je v tom jako, takže ono, jako, když vás, když vás, stává se, není to úplně, že by to bylo běžný, nebo de de denní, jakový, e, ne, zadání, ale ale stane se, že někdo má podezření, nebo, víte, když začnou, když se začnou ty dva lidi nějakým způsobem neschodnout v tom vztahu, začne vznikat nějaký takový to, tak, takový ten ro ro rozkol toho vztahu, tak součástí toho je, že na jedné straně sice je nevěrník, v zatím, ale taky žárlivec. Takže to bývalo tak, že potom přesně jako dochází k tomu, že, že se může zjistit, že ten, kdo s, s náma je v, v kontaktu jako klient, je odposlouchávaný, protože se najednou dostane na druhou stranu hmm. ta zpráva. Nebo že, je tam, že tam je větší zájem vůbec, obecně o to, jako o něm něco vidět, o tom klientovi. To znamená, že prostě ta, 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 ta klientka nebo klient je v situaci, kdy kdy najednou zjišťuje, že s, s, na druhé straně se to všechno ví, jo, a je to divný, a tak se pátrá, jako, jak se tomu do, dostal a, a pak se přesně může zjistit, že, že vlastně jako ten žádlivý partner, protože ví, že to, sám dělá, tak, tak potom jako přijde s tím, že teda jako nechává tu svoji ženu sledovat a obráceně. Takže, hmm. takže to, se, to se někdy stane. My to víceméně rozkryjeme. Je to v podstatě jednoduché. To je to, to, samé, jako jestli někdo má nějaký, nějaký monitorovací zařízení na svém autě, tak jako jednou za čas někdo zavolá, že bychom prohlídli vůz, protože prostě nad tím, pod tím v tom voze něco je. Hmm. A dokázal byste to uhrát na obě strany, že byste byl jako ve střetu zájmu, ne. že byste měl klienta zároveň, dva, dva klienty vlastně, asi, který by šli ja, proti sobě. Asi by to šlo, jako být úplně jako nad, nad, tím, ale nikdy by to asi ne, ne, nestalo se hmm. to. A, ano, neumím si to představit, že bych měl jako. Víte, tohle je přece jenom trošku o jakýsi. Zaprvé tam musí hrát určitou roli empatie. Musíte tam je to asi jako když on vám musíte mít důvěru v toho člověka, nebo on ve vás. Pokud ji nemáte, tak je to tak, je to, tak to víceméně ta služba je taková, nedává to, můžete někomu zajištit, jasně, tady máte fotografii, to znamená, stane se ve tři hodiny kavárna ta ta, potřebuje jenom tu fotografii, jasně. Tak, tako, to, a s těma lidma nemá cenu ani mluvit, hmm. protože oni, to, oni prostě vědí, co chtějí, mají, má k tomu nějaký svůj důvod. On vám stejně pravdu nikdy neřekne, takže máte dvě možnosti, buď to nafotíte a dáte mu tu fotku, anebo to neuděláte. A to, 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 je jedna to, to je klientela, která prostě existuje. Ale pak jsou přesně ty případy, kdy jako oni vás pustí do svého života. A ta, tam nemůžete jako hrát na obě strany. To, to já si to nemůžu hmm. představit. Buď to nejsem tak dobrý profík, nemožný, <laughs> a moc to žeru osobně, a nebo to prostě jako, je to tak jako hodně jako ekl, že jako to mi prostě nedává vůbec smysl. Ne, nejde, nejde to. Víte, proto, proto, je to, proto, ta moje práce je v tomhle jako zaměřená hodně na, na, to, na, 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 tu, na ty partnerské krize, protože já, já, to myslím, já, si myslím, že to je něco víc než jenom, jenom sběr informací a nebo zajištění nějakých důkazů. Je to prostě jaký řešení toho jejich problému. A, a tam nemůžete to hrát, že manžel vám něco sděluje a manželka na druhé straně taky to samý, že teď vy si to tam jako uprostřed někde a ty tam rozdáváte ty, to se nám představit. Tam by asi bylo těžký být objektivní, no, přesně, ne, ne, se ne, k straně. Být, no. No, přesně tak. No. A, a, stalo se vám někdy, že vás ta sledovaná osoba odhalila? Ať už vás nebo nějakého vašeho kolegu, že jste byli odhaleni? V 90. letech se, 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 se to bylo někdo z televize, si pamatuju. To bylo někdo z televize, známý, já myslím si, že už jsou teda jako po smrti, oba, Byly to známé, jako by tváře z televize, mm -hmm. tak to byl jeden případ. Kdy teda jako ne naše vinou, ono to, ne, ono to nemusí být způsobený tím, že by ty lidi naše neuměli šlapat v tom, že tam pošlapali to zelí. Ale je to daný tím, že prostě ty lidi spolu nějak dál doma žijou. A, a on, on, to ten druhý může poznat. Už jenom z toho přesně, že někde to má napsané na lístku a tam má jméno, že nějaký telefon, nebo že tam někde prostě nějaký jiný chování, který v tu chvíli prostě začne ten člověk. Takže se stalo, že si pamatuju, že přesně manželka také zastavila tím autem vedle našich lidí a, a, říká, jestli za mnou chcete jet, tak pojďte, ale já teď budu v český televizi. <laughs> a tím jsme, tím jsme skončili. <laughs> tak to je případ, který byl asi opravdu před 25 lety. No a kdyby třeba ta dotyčná na vás zavolala policii, mm. tak že ji prostě sledujete, že ji prostě nějak nepříjemně sledujete, můžete se vyohánět nějak tím, že prostě ne. my to máme jako práci? Mm tak jako samozřejmě můžeme tak vysvětlit, proč někde stojíte celý den. Jasně. A ani nějaký pejskař, který váš třikrát už vám tam pes počural na mm. nárazník, tak samozřejmě v tu chvíli už jako můžete pro někoho působit podezřele. Mm. Takže se stávalo se, dneska to tak šastý není, je to taky daní tím, že používáte a nejen třeba, že tam vystrčíte auto jenom s kamerou a v, tu, v té ulici nestojíte, protože tam prostě nemůžete, takže tam necháte jenom bez záznamu, prostě jenom jako si, máte jenom monitor a sledujete to spovzdálí, protože tam prostě není možné tam sedět a čekat. Ale, ale dřív, když to bylo v takových plenkách, nebo to tak jako ta služba ještě neměla ten, nebyla technologicky vejš, tak, tak samozřejmě v tu chvíli je tam, jsou tam takový ty, kdy, kdy ten někdo zavolá policii, protože tam prostě se bojí, že mu tam chcete typovat, vytipovat jeho dům a takže to musíte vysvětlit. Hmm takže vysvětlují, jako chráníme klienta samozřejmě, takže neprozrazujeme, že jsme tady konkrétně tady kvůli panu Novákovi, ale musíme vysvětlit, že tam teda stojíme z nějakého titulu. A ukážete nějaký detektivu. průkaz nebo něco takového? Na to není potřeba průkaz, ale mají nějaký vztah k firmě, takže se to dá ověřovat, takže jako dneska neexistují. V 90. letech se pokoušel někdo vytvořit nějaký průkazy, jako, ale v legislativě to nemá žádný zakotvení, takže hmm. co to je, jenom hračky. – Jasně. Hmm. – Když opustíme tady ty partnerské případy, řešíte někdy, že za vámi přijde majitel firmy, že má podezření na zaměstnance, který vynáší informace nebo si hmm. dělá zakázky sám na sebe? Dobrá otázka, já jsem zapomněl úplně na takovýto hodně český téma. Krádeže. Firmy. Při, Přijdou období úpadku 2008, 2010 a nevím, prostě když byla krize. Ono totiž, když jste prosperitě, tak tolik neřešíte, že mám lidi rozkrádají firmu, ale, ale jakmile se dostanete do situací, jako možná teď to přijde znova, tak začínáte hledat úspory. Takže se, takže to bylo jedno období, kdy opravdu jako v, v, v majitelé firm e, chtěli prostě e, pro, zajistit důkaz o tom, že zaměstnanci rozkrádají. A dokonce byly případy v kooperaci s policií, kdy kradli materiál, kradli výrobky a rozprodávali je na černém trhu. To všechno se nějakým způsobem monitorovalo a pak s kooperací s policií se na, to, se na ně vlastně ta policie jako je skočila a sebrala. To, to byly takové, to jsou případy dost často si to řeší interně, to znamená, že ty v těch firmách si to tam sami mají důkaz a, buď to řeší nějakou exemplárně, jako, že propouštějí, anebo a jak to tam probíhá dál, to už se nás zatýká, Ale ty firmy jsou asi, asi, takový, jako, to je oblast, která krom těch partnerských krizí, nevěr, je téma, který se nebojím a který jdu. Hmm. Protože to jasně máte na jedné straně zaměstnance, který krade, a na druhé, straně zaměstnavatele, které se tváří, že mu kradou. A tam se to řeší, jak je to, že jste třeba někdy nastoupil do té firmy jako nový zaměstnanec? Ano, co zaměstn se dělá? Ale jste to vytržel. Co a jste dělal třeba za práce? – ne, to Ježíši Kriste, nemůžu dát. <laughs> jak ty pověd, tak nevím, jestli jste dělal ale, firmy, ale, přesně jako jako... hledáme, hledáme nebo... pozice, kde to je nejblíž tomu, jako, kde se to krade. Takže hmm. to musí být někde na výstupu, dost často je nějaká expedice, dost často je to nějaký sklad. Dost často je to příjem, protože se tam chodí, já nevím, polotovary, takže jsou to místo, kde se máte kovy, to je prostě téma, hmm. tak jsme pak zjistili po letech, že jsou na to speciálně firmy, které objíždějí velké firmy, které pracují se drahými kovy a čekají tam jako sběrná pojízdna. To je bohužel jako, to je taková hmm. malá realita, nevím, jak dneska to je, ale pár let zpátky to tak bylo. Takže, takže skutečně jako prostě zaměstnanci kradou, kradou a kradou a krát budou asi. To jsou témata, kdy do toho, do toho, provozu prostě posadíme člověka, to znamená, projde nějaký kolečkem, aby to někdo nepoznal, většinou o, tom ví, většinou o tom ví, jenom ty, ty nejdůležitější osoby, já nevím, nějaký personální ředitel. A, a někdy to může skončit nějakého vedoucího toho provozu, ale ani tam někdy často ne. Takže funguje to tak, že jdeme na oblídku, nejčastěji nějaká požární kontrola, no, no, hygiena a tak dále se tváříme. Projdeme to s tím vedoucím, musíme se seznámit, jak to tam vypadá, abychom jsme věděli, kam ho dosadit. Najdeme způsob, jak ho tam vsunout, to znamená, většinou se tam otevře nějaký okénko, potřebujeme skladníka. No a teď musíme najít toho vodního, kdo tam bude protože to trvá jeden měsíc, dva, tři. Takže tam musíme jako dostat, no a pak se sbírají ty informace. No, to se někdy dělou věci. A jakým způsobem se sbírá informace? Jenom si to ten člověk nějak zapisuje, nebo má kameru, odposlouchávací zařízení? Ne, většinou to funguje tak. Tak hodně s solidech. Takže nejlepší je důvěryhodný, který prostě jasně dává signál, že se rád zapojí. <laughs> takže je takový, takový trojský kůň v tom. Takže ho, tam, takže ho tam pošleme s tím, že on má teda vytěžit maximum informací z těch, od těch kolegů, zjistit ten rozsah ty vůdce, ty, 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 co to, ty, organizují, že to často bývá skupiny, protože jeden zaměstnanec to... Takhle, krádež jednou zaměstnance se často nepozná, protože krade v malém. Když si je dostačíte do kapsy něco a odnese to domů, tak to většinou jako ta firma nepozná. Ale jakmile to začne být organizovaný, tak tam samozřejmě už potom jako se musíte mezi ně dostat. Takže to chvíli trvá, než se jako získáte důvěru, a, a, pak, je to, a pak je to samozřejmě o tom, teda jako do, do zajistit nějaký důkaz. Většinou to děláme tak, že vytrasujeme vlastně celý ten způsob, jak to k tomu dochází. I ono to musí za, zapadnout i do toho, je, protože to zboží někde má jako evidenci, ten materiál má evidenci a teď ho potřebujete nějakým způsobem z toho vyloučit, takže tam musí být nějaký způsob, jak ho oni z toho vyloučit, to, ale protože se to nepozná ve ztrátách jako takových, ale pozná se to někde ve výkazech jako finančních potom. Takže to potom funguje tak, že se jako musí to celé zmapovat. A to je taková tíťarná rozsahlá práce, kterou opravdu jako někdy trvá měsíce. No a pak musí tak ta, ta past. Hmm. Takže se to musí připravit. A tam to... si říkám, že to kolikrát si ani vlastně nevadí, že to trvá měsíce, protože se to té firmě stejně vyplatí. Tam může se jednat o miliony. Někdy to je a, o Ale tam částku. už asi od začátku musíte ty důkazy sbírat tak, aby to mohlo být použitelné u nějakého soudu. Uh, pokud je vyhodit, pokud, to, to mají pokud to chtějí jako ukončit tím, že je vyhodí, tam to chápu. Ale já si myslím, že jako z praxe vím, že to jako většinou to, že je jako interně. tam policie. No. tak je to nějaký problém uvnitř firmy, takže firma se jako snaží si to vyřešit. já si nemůžu představit, kdyby mě někdo připravil o miliony, že bych to nechal být jenom tím, že ho vyhodím. No, to máte pravdu sice, ale to byste si ty, ty miliony museli vzít nějakým šuplíku a odnes je domů. Když to rozkrádáte systematicky podlou, podlou nějakou určitou dobu, teď máte nějaký, protože se to pro, většinou se to objeví až na nějakém výstupu finančním, to znamená zjistíte, že ne, na, nějaký materiál nakupujete, ten provoz má nějaké ztráty, úplně přirozený, které který do toho patří. Dost těžký je jasně jako definovat. A teď ještě na druhou stranu a pokud chcete někoho stíhat, musíte ten, ta, ten trest, nebo teda ten trest, ten, ten, ta škoda být míst dosahovat určité částky. A ono není tak jednoduchý, jako když kradete v pokouskách, tak můžete toho pachatele chytit, ale on v tu chvíli bude mít u sebe něco, co nemá, co nedokáže... Co proto, nebude ani trestný čin. Ne, nebude ani trestný čin, takže v ten moment jako je to složitý v tomhletom. Takže většinou to končí u toho, že Firmy chtějí rozbít ten systém. A ten můžete rozbít jenom zevnitř. Ten jako hmm. prostě ten na výstupu někde zjistíte, že někdo někde prodává vaše výrobky nebo nějaký polotovar, protože to, to, to jde dobře na odbyt. Já nevím, z prostě holící strojky, že jo, takový ty běžný jaký firma, který to uh, distribují uh, parfémy. Si že někde jenom vlastně přichází ze světa, nějaký, tady to někdo dá dohromady, udělá z toho nějaký flakonek, stočí do krabičky, ale tam ve finále zjistíte, že vám tam půlku firmy rozkradli. Že? A ve finále to rozkrádají zaměstnanci, kteří to rozváží. Jo? Distribuce, která hmm. není vaše ani, hmm. To prostě je to nějaká kooperace jako těch lidí. A dostat se mezi ně, a dneska je všechno dodavatelsky, takže všechna doprava, všechny všechno. Ale jako, oni kradou taky, že jo? Když jste říkal, že to může trvat měsíce, pamatujete si nejdelší případ, co jste řešil? E, tohleto typu. Může to být i, i ta nevěra, ale něco, co to co nevěra. Vám... rok a půl, to, to se zapomeno hmm. nedá. Rok a půl. Rok a půl. Jste, jste řešil ten případ a neverna nebyla. Ale no. ten klient pořád chtěl, ať to Ověřovat, prověřit. Prostě ověřovat. Ověřovat, ověřovat, ověřovat. Rok a půl. To, to, ten člověk musí být docela prověřený za rok a půl. No, prověřený. Tak jako tak zjistíte, jak žije. No. Prostě dělá stejné mm. věci pořád většinou. se, mm. jako, není to tak nic něčím zajímavý. A u tohohle třeba. A, a, tady u, to, u těch případů, já myslím, že tak jako na měsíc se to počítat dá. Tři, čtyři měsíce někde, někde mm. možná díl. A ono to taky není úplně jako jednoduchý, když najednou musíte někam poslat člověka, který změní trošku jako svůj svůj životní rytmus. Tady máte nějakou, jasně, danou, nějakou práci, kterou má zaběhlo a najednou ho strčíte někam do nějakého skladu nebo do, do, do nějakého provozu, kde ještě má dokonce dělat u pásu, protože tam, a teď tam asi se má vydržet několik měsíců. Tak že to ho někdo hodně všem No, to, to, to věřím, to věřím. No, no a v takových případech, kdy je to vlastně teda jako soukromá firma, která se vás vyloženě najme, tak tam pak lze využít i nějaký jako štěnice od poslouchávání, protože to je jejich jako prostor, ne? A pravděpodobně dneska š... už se to dělá, protože ty zaměstnanci všichni mají podepsáno ve smlouvách pracovních, že můžou být nahrávaný a bla, To by blá. sice, to, to máte pravdu, to by šlo, ale my to jako Prakticky vlastně nedělali. Hmm. Vytěžit člověka, víte, jako uh, práce detektiva, když přijedete někam a hledáte osobu ve městě, ve vesnici, běžte na poštu, běžte do prvního konzumu, protože tam se dozvíte úplně nejvíc. A je to vždycky o lidech. Jako, takže takže, když přijedete někam do provozu, tak sice můžete nahrávat za účelem získání důkazů, ale nejlepší je, když to člověka, a to to zatím funguje ještě pořád, Vytěžíte natolik, že on vás do toho zapojí. To znamená, on se vám začne svěřovat a dokonce s váma jde a, a dělá to vy. A dokonce vám řekne, jak to máte dělat. To znamená, chceš si přivydělat, tady můžeš. Hmm. Tudy. Jo, a, to, a na to nepotřebujete. Ne, na to, ne, to Jestli ho potřebuju chytit, to znamená klient zadá za, za, jasné zadání, chytnout, tak, tak ho chytnete protože cestu k tomu máte. Jestli chcete dokázat, tak je to většinou potom, jakým si, tam se potom řeší eventuálně nějaký další kroky a to je dokázání to těm jednotlivým, jednotlivým aktérům, to znamená, je tam nějaký, nějaká forma výslechu, to znamená, jsou, jsou potom jako sezvaný k tomu, aby se vyjádřili k těm důkazům a, a k tomu potom, když tam pošlete toho vašeho člověka, který s něma jde do nějaké konfrontaci a, a řekne jim, tady to je tady k tomu máme další nahrávky, nebo máme k tomu tady záznam, že si tam to vyvez, tady jsi to nakládal, tady jsou fotografie a tak dále, tak je to prostě vyřešená věc. Co kdyby si vás někdo najal právě na konkurenci, že chce informace o konkurenční firmě a že by chtěl třeba právě infiltrovat někoho k ním? to, to ne, to ne, To, to, už by byl špionář. To je špionář, <Glňujú> ne, <Glňujunář> Do toho by nešlo, to přesně nevíte, hmm. jako do, do, čeho se. Ale dělá se to, že my jsme takový, my jsme země, kdy, kdy jsem přicházela hodně technologie. Teďko, ne, už to dneska je to trošku přece exactly, tohle ty vody uklidnily, ale bylo to i období, kdy jsem přicházeli zahraniční firmy, přicházeli nějakým know-how, uh, rozjeli tady nějaký biznis a, a chytrý Češi zjistili, že vlastně můžou tohle trošku skopírovat dokonce ukrát klientelů a, a začít to dělat taky. Takže to jsou, to, to jsou, zadání, které byly hodně často, dneska už to tolik není, ale bylo to tak, že, že, skutečně jako klient prostě majitel firmy, kterou budoval od 90. let a teď najednou ká rodinná firmička, najednou zjistíte u toho, že vám tam jako utekli dva obchodníci a, a paralelně s váma ještě jako kradli vlastně tím, že pro konkurenci zpracovali a za vaše, za vaš naftu a, a, za hodiny a za peníze, za vyplaty párovali vlastně paralelně, dělali to samý pro další. A pak si dokonce otevřeli své vlastní, sebrali vám půlku klientely nebo dvě třetiny a teď najednou prostě si tam sedíte a nemáte nic. Tak to, hmm. se, to se stávalo dost často. To je takový, nevím, je to úplně český fenomén, ale jako to, ten vývoj, jak se to u nás, jak se, ta, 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 tak se ty lidi vyvíjeli v tom, v tom, biznise, tak se to stávalo dost často. A míváte i případy na styl prošty, pošty pro tebe, že za vámi někdo přijde, měl jsem před 20 lety kamaráda, jediný, co mám, je fotografie, nebo tenkrát se jmenoval takhle. Aha. Ano, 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 občas se stane, že někdo hledá, hledá někoho, který 20 let neviděl. Jak, já, mě vždycky zajímá, jak to dělají v té poště pro tebe, ale jak to děláte vy? Protože já znám třeba nějaké moderní technologie, které by mohly pomoct. Teď je třeba služba Pimice, kde nahráte fotografii člověka ano. a on ano. vám to najde, všechny ano. jeho fotografie na internetu, takže tam můžete najít třeba, jak se jmenuje, nebo kde, tak. jak ho najít. A tak... To, tohle my, tím, že my, my, jsme práce v terénu, tak tohle já jako většinou doporučím. Jo. Uvěřte si to. Máte to je to si máte přístup to udělat internetu. Sám. Samozřejmě jsou, jsou lidi z mm. seniorského věku, kdy, takže říkám, zkuste vnuka. Nemusíte platit nás, mm. zkuste vnuka, ten to zkusí tam jako dohledat. Takže to všechno projde už a zjistí, že ne. To znamená, od určitého věku určitá generace lidí nikde na žádnou stupu internetovou nemusí mít vůbec. To A minimální a tím pádem potom jako je potřeba, tak tam jsme na místě my, tam už potom to, jako abych tady někomu bral peníze za to, že si to může ověřit doma večer u televize, tak, tak, mi to přijde jako nekorektní. Hmm. Takže než, až se vyčerpají všechny ty možnosti, tak potom teprve jako musíme jet na matriky, musíme uh, se pokusit někde v tom regionu. Jako, ta sámoška, ta pošta. A pak je tam přesně ten nástup pošta, kam chodí důchod, že jo? jestli hmm. to tam tedy jako ten člověk vůbec má, nebo lidi zjistí, že někde, někdo má nějaký pole. Jo? A někde hmm. jistý, jo? Nebo nebo majetek nějaké nemovitosti, který stejně Vůbec ani neví, že mu patří. Přijde někdo, kdo by to o měl zájem a vlastně hledá majitele, že jo. Takže jako hledat někde majitele. Dokonce jsme hledali malé majitele, který že někde v zahraničí. Takže, takže ono to potom samozřejmě jako případy jsou takový jako rozvinu, roz, rozpestřejší. Roz A když se vrátím úplně na začátek, jak vy jste se dostal k práci soukromého detektiva? Protože z těch předchozích rozhovorů tam jsem viděl věci typu, že jste byl chvíli u izraelské bezpečnostní služby. Ano. U policie jste nikdy nebyl, ale předtím. Nebyl. Já, jako, já, bych ve finále jako možná u ní skončil, ale protože já jsem přišel na tenhle ten svět v době, kdy, kdy vlastně policie byla totálně degradovaná, protože to byla SNB. Hmm. Nová policie neexistovala, nebo takovým neměla rozložená ani renomé, takže, takže kdo by k tím v těch době 90. letech chtěl. A já jsem začínal v jakýsi bezpečnostní agentuře, pak jsem zjistil, že je vlastně šéfy obyvalí státáci z druhé zprávy. Tak byl jaký pro mě šok, Takže jsem a to, to bylo v tu dobu, co jste hlídal ty podnikatele? No a to bylo a teď, a teď teda, takže když to měl nějakou časovou nějakou posloupností, takže v 90. letech jsem přišel zna, asi s myšlenkou, že policistou nebudu teda, ale že bych chtěl jako chránit lidi, že bych chtěl dělat nějaké bezpečnosti. Někde nahoře někdo rozhodl a za to můžou dva, dva bratři, kterými v podstatě, který, na který jsem se dost, našli úplně, ale úplně náhodou, takže, takže jsem kdysi dal nějaký inzerát, že bych chtěl pracovat v bezpečnostní službě. To ještě byly anonce, to hmm. na papíře. A, a tam ještě inzerát. A tyhle dva bratři, to byli pánové, kterými eh, našli, asi pravděpodobně dostali zadání a mě přivedli na izraelskou ambasádu. A já jsem u nich vlastně strávil dva roky a byť nejsem zrovna typ, který by se jako který by byl ochoten podvat, že jsem na vojnu odseděl víceméně v kriminále, protože jsem prostě jak nebyl schopný jako přijmout ty, ty, absurdity, které tam byly. Takže jsem vlastně, a tady ty dva roky jsem s nima, já jsem, já jsem to strašně jako, já jsem to hrozně hltal. Mě najednou to přišlo jako velkost, velký smysl. Pracoval jsem vlastně pro ně dva roky, Dalších asi sedm let nebo osm let jsem od nich měl práci, protože jsme koop, oni mi zadávali vlastně takovou tu činnost, kterou tady chtěli mít za málo peněz. Jsou to si Izraele, takže, takže to mi obě a já to dělal rád samozřejmě, takže si to vůbec nestěžu. Naopak já jsem za to byl hrozně hrdý, že, že, můžu sebe a svoje lidi jako posílat, chránit, já nevím, zastupiteli, který jsem jezdili, výlety, který jsem jezdili, protože tady byla mládež v Izraele, která prostě jsem na tom, na, v té Evropě vůbec celkově musí být pod nějakým dohledem, mají výjimky oproti jinému světu. Tak, takže jsme jako do toho byli na, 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 nasazovaný a my jsme z toho byli, jako, pro mě to byla velká čest. Takže jsem to, bych to dělal ve finále zadarmo. Takže ty 90. let ta, první polovina byla taková v tomhle. Takže tam jsem se, a tam jsem se naučil disciplíně a takovým těm pravidlům a tomu, co, co si myslím, že jako mi asi bylo, bylo strašně důležité. Jo, že to opravdu jako berete, berete to hodně vážně. Prostě oni ty lidi byli, to byly chlapi, já byl v té době mladý kluk, který, který, prostě přišli sem, tam byli tátové od rodiny, že jo? ale oni byli prostě měli neskutečnou disciplínu. Oni, oni, fungovali jako něco, co já jsem jako tady nikdy nezažil. To tady jsou čes, Česku takový věc, tak to nebylo. A já, já, k ním hrozně vzhlížel. A to byl, tam byla asi největší škola pro mě. A, a tak jsem se snažil dalších x let jako si zasloužit, vlastně jako pro ně pracovat a, ty své lidi jsem k tomu vedl, takže jsem opravdu jako na něm měl nějaký, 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 nějakou přísnost, aby to opravdu fungovalo. Takže, takže, tady, tady to začalo asi. A jak se vyvíjí, ta, takže řekněme tomu, Ochrana lidí, já nevím, jak se osobní ochrana se tomu říká. Nějaká bezpečnostní agentura. Bylo to strašně, bylo jste strašně jako důležité, že máte tu, tu antenu, to ucha a teď, prostě, a teď to můžete jako, takže, takže, takže se, no, to, to byl takový vrchol toho soukromého sektoru. A takže to bylo takové, tam to začalo. Detektivní činnost v podstatě, ona, ona vás potom naučila, že potřebujete sbírat informace. Pokud jste opravdu jako chránil, vy jste 90. leta nezažili, ale 90. leta to byly vraždy. Tady se prostě mm -hmm. My to známe z těch případů. A... A, a, teď jako, a teď, když opravdu jako mám, já nevím, vás najmou 20 lidí, vašich lidí, na to, aby zajistili ochranu pohřbů, kde byl popravený nějaký. Jo, a teď ho, teď ho celá rodina vlastně a dostanou výhrušku, že tam, kdo tam přijde, tak, ho, tak je všechny pozabíjejí. Tak tam potom zjistíte, že po lesích běhá skrytě policie, protože prostě tam oficiálně přizvaný nebyli, ale a teď oni si najmou vás, tak, tak, tak musíte sbírat ty informace, prostě tam jde o vaše hmm. lidi, tam jde o životy. Takže v tu chvíli je to všechno takový, jako opravdu existuje. To, to už potom je, to není nikde běhat s Madonou nebo Michael Jackson, když sem přijede nebo podobně. Ale tohle to opravdu jako musíte. Buď to budete brát vážně a máte šanci, že to přežijou vaši lidi, že to přežijete vy a že to přežije ten klient. A, teď, a takže to musíte. A ta, ta, tam je sběr těch informací strašně důležitý. Takže musíte dopředu jako zajišťovat, jak ten prostor, ale musíte vytěžit v informace z okolí. A na to, na to, potom existovala jaká, jakási jako odnož, která vlastně pracovala pro, a tam to asi celý vzniklo. Protože jak se ten vyvíjel, tak začaly 90. leta se nám přehouply do, do, fáze, kdy už, už to nebylo jenom o těch lumpech. Takže, takže vlastně jako se začali zjišťovat, že hlídat někoho je. Zaprvé nejste, nežijete svůj vlastní život, protože musíte se podřídit tomu programu a času toho klienta. Sobota, neděle, noc, prostě odjezdy a tak dále. To, to všechno prostě na tom mělo. Rizika obrovský, protože když vás někdo platí, tak jako očekává, že takže, takže, jste jako v tomhle tom, když teda dám na stranu tu, ty Izraelce, pro který to děláte z nějakého si vnitřního přesvědčení vojáka, tak, tak, vás, tak tady potom je taková ta část, kdy vlastně vy nevíte, kdo vás najímá, pořádně neznáte to zákulisí, s vlastně někdo se najme ochranu, takže, takže, to byl takový vývoj. No a postupně časem, myslím si, že přelom někdy roku 2000, se došlo k tomu, že bezpečnostní služby jsou zazenej pro nás a že se budeme věnovat tomuhle, takže ten vývoj po 2000 a dál. Hmm. A bylo to, že jste až potom zjišťoval, co to bylo za lidi, který jste chránili, nebo už tu dobu, když si vás najímali, tak jste vlastně... Nemáte na to od toho vás. Hledajte, omoul... Nebo takhle, jestli jste to věděli, nebo vám, vládí, vám to bylo jedno. <laughs> naivita. Tak. Hmm. Ne, nedokážu říct. Myslím si, že jsme grázli snad jako nehlídali. Jako. No, Dobře, často to člověk může zjistit až zpětně, že v tu chvíli je to prostě nějaký podnikatel, o kterém možná se něco říká, ale, ale nikdy nebyl odsouzen. Ale se že jsem nehlídal někdy, mrázka taky ne, takže jako jiný lumpy, který dneska už jsou zvážený podnikatelé a v té době kradli jak mohli, tak to, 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 jsem se jako, to jsem neviděl a ani jsem to hmm. vidět nemohl. Prostě a ně, nějaký známý jméno, koho jste hlídal, třeba nějakou hvězdu nebo takhle někoho? Nebo podnikatele nějakého? Uh, hvězdy. Myslíte, no, byl, tak podílel jsem se na ochraně, když tady byly koncerty velký tamhle uh, Pink Floyd, Rolling Stones, tak s těma jsem trávil čas za kulisí. to byly takové velký zážitky na Strahově. Hmm. Tam jsem jako to, pak, pak, už jsem tomhle tomu, jsme se jako vyhýbali, No a pak a všem jsou to ten pořad, co jste zmiňoval. To jsou, to jsou, lidi, který já dneska neznamenám vůbec už. Já ale to jako přímě potkal jsem se s ruskou mafií jako několikrát, to nepříjemně, když to tyko vemu, co se děje na Ukrajině a dokážu si představit, s kterýma lidma jsem měl tu čest a kdy jako dneska děkuju pánu bohu, že jsem to v podstatě přežil, protože to zvůj možná najevitou jsem, mládím jsem jako pouštěl do něčeho, co jsem jako možná jako hodně, možná hodně pocenil tak jako, to jsou prostě zvířata. Jako s hmm. S proměnutím bohužel někteří jako opravdu jsou jako to je, to je děs. Oni, oni, jako nemůžou ustoupit, takže jako sama také střetnou jak berani a jako prostě je to tlak. A opravdu jako když, když vám dá najevo takovýhle člověk, že jako vám jako s vám stříz, nebo že snad bude, tak, je, to pro jeho prohra. A tohle to bohužel jako v těch 90. letech tady bylo. Tady prostě jako byl to takový bordel, no, taková džungle. A stalo se vám někdy, že jste se třeba s tím klientem nebo s někým z jeho okolí dostal právě do křížku, že byl nějaký problém, že jste vyloženě třeba se i bál, že může dojít třeba prostě na nějaký konflikt? Tak, v srdce osobního strážce, tak jsem si zažil asi tak třikrát. Ale paradoxně není v těle těch případech, jako těch českých klienteli a u těch, u těch Izraelců. Prostě, že byli klienti, za který bych byl ochoten opravdu v tu dobu položit život. To si přiznávám, že jsem byl rozhodnutý, byly asi dvě, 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 nebo tři takové krizové situace v, tom, v, těchhle, v, těch, letech, kdy jsem opravdu jako. Tam, tam prostě, víte, ve světě, když si to dneska podíváte zpátky, tak jako byly bombové útoky v Africe, že, kdy napadly nějakou leteckou společnost jejich a tak dále. tak dále. To byly všechno důvody, proč jako tohle brát vážně. A takže jako, když jsem pracoval na té izraelské tam bylo úplně běžný, že vám projelo auto, v něm seděli lidi s tmavší pěť pleti a také na vás ukázal, že jo, prostě. A máme, myslím, my, prostě, že jste Beirutu, že jo. A jsem prostě, takže to byly věci, které jako jsem, jsem opravdu jako v té době, dneska zpětně, se, se, tam, kde jsem v životě, asi už bych jako měl větší rozum a do toho bych nešel, ale tak asi to tak má být. Prostě. Takže, takže bych řekl, že, že v tomhle byly situace, kdy jsem jako to byl ochotný, nikdy se to nestalo na a, a, takže jsem to jako přežil ve zdraví. Ale jako samozřejmě, jako, byl, jsem to tak vážně, že jako v tu chvíli době jsem asi byl rozhodnutý, abych hmm. bych to klidně udělal. A třeba s tou ruskou mafí, jak jste říkal, že to byly vyloženě jako zvířata blázni, že jestli tam třeba byl nějaký konflikt, že třeba jste se tam s někým hádal, nebo že Jasně, jste se bál, to, že někdo to, vytáhne pistoli. To bylo i tak, to bylo, to bylo i na zbraně. Hmm. To jako bylo až tak, že jako opravdu jako tam se... A má, má, můžete říct nějaký konkrétní případ, jakože proč došlo třeba k tomu konfliktu? Protože oni si vás jako najali, tak nechápu, proč by pak měli s váma mít nějaký plan. Ne, my, my jsme, my jsme stali proti nám. Jo, to bude druhá my jsme strana. Vždycky Já myslel, byli, že na druhé straně. Jo, okay, to, to, okay. tady, tady prostě, tady bylo nějaký podsvětí, tady byl nějaký svět, který jako se, se jako prolínal s tím poctivým světem. A, ten, a to pocvětí, a to všechno mělo strašně, a ty lidi se najednou pohybovali všude. A, a bylo to, jestli to byl hazard, nebo to bylo, prostě to prostředí bylo tak strašně promíchané. A vy, pokud jste pracovali v nějakých bezpečnostních službách, tak jste pravděpodobně na tohle to musel narazit. Jako, pokud jste ne, nebyl někde v obchodním domě, já nevím, v samou obsluze, tak jako na tohle jste prostě narazit musel. A, a teď je otázka, jak moc a jak moc fatální to bylo. Na, já měl to hmm. štěstí, že to nikdy nepřeroslo v něco, co by, co už by, co by bylo, ale jako zbraně se leskly a jenom leskli nebo i, naštěstí pálili. Naštěstí se, já ani nechci už se na to ani vzpomenout. Radši nechcete. A to byl ten důvod, proč jste pak přešel vlastně? Asi, asi ano. Já, já, si myslím, že, no, ne jak jeden konkrétní, Jasně. ale celý ten vývoj vlastně byl takový, že vlastně Musí vám to dávat smysl. Pro mě to asi bylo hodně jako osobně. Já jsem potřeboval jako vědět, že dělám dobrou věc. A asi to byl ten možná, proč bych jako kdysi skončil u policie, protože by kdyby policie neměla v tu chvíli, jako dneska, by je jiná policie, než byla před 30 lety. A Bylo to, že jste si to řekl vy sám, nebo v tom v tu dobu hrála nějakou roli i rodina. Protože to často bývá, že pak člověk začne přemýšlet, už tady nejsem jenom sám, mám nějakou jako zodpovědnost. A byl sám? Já jsem na to zodpovědnost neměl, naštěstí. Hmm. A dneska, dneska si to nemůžu představit. Hmm. Dneska jako za, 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 mít vůbec jako riskovat. Víte, občas. Nebo dneska už ne, ale když nevím, pár deset let zpátky, tak jsem je tedy ty lidi potkal. Zas z těch, jo, to je hmm. to z té historie, z toho pravěku. Jako ty vaše klienty. Nebo ty, ne, ne, ty, ty z té druhé stran, stran, strany. To znamená, oni ještě žili. Hmm. A v tu chvíli, jako, to, to není prostě příjemný, v tu, neřeknete si, to, tohle už jako vyhněte se, vyhnout se tomu a vlastně jako nech, nechcete jako v tu chvíli se vracet zpátky do toho, co bylo. A, a ten svět byl prostě takový jiný, no, on byl černý, prostě, on byl ošklivý. A, a, takže jako ne, dneska, dneska ne, dneska už dávno ne. A hmm. v případě takhle té uh, ochrany těch konkrétních osob, hmm. tak když se stane to, že tu osobu neuchráníte, tak jako je tam jako jste nějak pojištění, nebo co se stane? Jaké máte vyzkušenosti s policií, nebo jak se policie dívá na práci soukromého detektiva? Přesně, jako v celém světě poznáte dobrýho a špatného klienta, tak, tak nikdy prostě neodhadnete to správně a ten klient prostě uh, nechce, nechce, zaplatit. Když bych já měl podezření, že mě třeba někdo odposlouchal, nebo třeba tady naše studio. Tak zůstou firmy, které vám to najdou. No, a kdybych si to chtěl najít sám, tak na jaký místa bych se měl zaměřit? Proč doj mladiství dojdou na, na cestí, na nějakou drogovou scénu, na nějaké upíjení se někde v barech a chytání se nějakých problémových skupin, kde prostě získává nějakou svou osobnost? Protože ji prostě doma nemají. Že? Využil jste někdy to, že byste musel někomu dát úpatek? Nějakému člověku kvůli informacím?